si podepsal Signě smlouvu na 2 roky. Vítej, jaké to je? Tak je to dobrý pocit, protože já Sigmu Olomouc beru jako srdcovou záležitost díky tomu, že tu hrál táta, že jsem tady vyrůstal, prožil jsem tady půlku mého dětství, takže do Olomouce jsem se vždycky rád vracel a jsem jenom rád, že mi Sigma nabídla smlouvu a že tady můžu být. Ty už si s námi několik dní trénoval, dneska nebo zítra vrcholí kondiční blok letní přípravy, jak se cítíš? Tak cítím se zavařeně, unaveně, ale to po těch 5 měsících bez fotbalu, ještě zvlášť po té operaci, se dalo čekat, takže já se teďka do toho dostávám a doufám, že brzo naberu tu kondici, která mi chybí a zase budu na hřišti co nejdřív s klukama. Tvůj táta tady v Olomouci zanechal obrovskou stopu, pro tebe to musí být velice speciální, že se zvrátil na místo, kde si udělal svoje první fotbalové kručky. Tak jak jste říkal, táta tady udělal velkou stopu, něco tady odehrál a myslím si, že tady udělal velký úspěch a je paradox, že já jsem taky vlastně začínal v mladších přípravečkách za Sigmu, takže moje fotbalové kručky začínaly v Sigmě, takže je to takové zvláštní, že jsem dostal smlouvu a můžu teďka hrát za Sigmu. Hrál nějakou roli v tomto transferu? Poradil ti třeba běž do Sigmy, neváhej? Tak já s tátou řeším úplně všechno o fotbale, po každém zápase si vždycky voláme, hodnotíme výkon a i tohle jsme samozřejmě řešili a táta je nadšený, že ta nabídka z Olomouce přišla, on tady dokonce žije, takže je rád, že tady jsem.